Издец. Tohle si určitě tak dám na zahradu, tady tohle. Tady si to pohne a... Já teďka tady budeš mít na zahradě, tyjo, fakt. Step here. I have step and nothing. No tak tohle už je trošku hardcore. Pojď se... Už je trošku moc, ne? Ty máš tak krásný úsměv, dcerinko! Ona otočila hlavu a otočí se na 60 stupňů! Trajní? Oh. Druhý nejde, to se vyzkoušela. To se možná... Úsměv! Tady osm, infarktový záležitosti teda. Ježišmarja, že? Ještě jednou trávník.